Takže ahojte, teďka vám ukážu, co mám pro morčata a co jsem jim koupila. Takže jdeme na to. Koupila jsem jim v Olomouci, jak jsme byli. Byla to neděle. A koupila jsem jim Nutrin, Vital Snacks, Immunity. A jsou to takový květinky a je to značky Darwin. Vital Snack. To teda pokrát květinky a můžu tak. A vypadá to teda tak, já to mám už takové. A chudná jim to. Pak tady mám jídlo, co jsem koupila dneska. A je to teda klasik. Darby, označky Darby speciál. A je to teda směs pro křečky. A já jsem to koupila pro morčata, protože ta paní říkala, že to můžu vajít morčata. Tak jsem to koupila. A mám to teda rozdělený do takovýhle boxíku. Jo. A tady jsou třeba různý to ty. Štětý, semínka a to. Salátek, kukuřice, banánek a doufám, že to bude chutná. A mám to ve dvou totiž. A ještě mi zbylo tady, takže to asi přesunu semku. Takže můžeme to přesunout. Přespáno. Teď to zavřeme. A za chvilku jim tady dám směsku. A nutrina. A můžu vám, můžu vám ukázat, jak je kremín. Takže prostě jim tak vždycky naberu. Dvě velké lžičky, tak, pardon, takhle, jim prostě vždycky takhle, a tak, jo. A dám jim to, doufám, že jim to bude chutnat, a je ta směska teda hrozně dobrá, ale zase je pro křečka, ale to nevadí. A teď vám půjdu ukázat podestilku. Takže podestilka mám tady. A jsem teď, to je a jsem teď ano. Je to pro marčata a má to jenom džesinka, jak vidíte. To bílé. No. A Julius má takovýhle. Takovýhle, jo, no, ne. A tady je to jídlo. Teď vám ukážu morčata. Česinka se schová. Tam je. Vám ji přiblížím. Vím, že mývá domeček tady na té straně, ale to nevadí. Jezí. Jsem jim koupila misku novou. Tuhle. A jde. Pardon, vysypala jsem jí to tady. Nevadí. Teď to má úplně čistě a tady to má špinavý, takže ji budu muset vyměnit.
A ta miska stála 59 korun. A je teda taková. Tady je Seno. Tady je Marče Julius. Snědl. Seno staré. Kouličky. A vemu Julisku, vemu mu misku s jílem a vysypu moju sem. Tady dávám zbytky jídla, jak vidíte, už tam toho je dost. Když to vemu, vysypu do koše. Tak, kože tady tohle, tak jsem to vysypala, už je to prázdný, tak a jinak tady křeček novej, tady je furt sížeček, jížek, bobatej, tak zavřu. A můžeme jim dát. Takže doprčit. Že bych jim ráda dala, teda. Jedna. Dvě a banánek. Jedna, dvě a banánek, tři, tři, super, tak hotovo. Pardon. Teď ty boxík zavřu. No pardon, no Julisko všaklec, protože on slyší, že se sypalo jídlo. A dám tam tuhletu květinku, jak jste viděli, takže tady a tady. Tak. A to je všechno. A dám jim to večer. Takže zatím. Ahojte.